Unikátní expozici Legiovlak přivezla do Hradce Králové Československá obec legionářská a nadační fond Legie 100. Na Hradeckém nádraží tak můžete navštívit repliky legionářských vagónů z let 1918 až 1920, kdy českoslovenští legionáři ovládli Sibiř. Legiovlak nám vlastně připomíná události, které se udály před 100 lety, kdy vlastně Češi a Slováci dobrovolně bojovali za vznik samostatného českého, respektive československého státu. Souprava s názvem Legiovlak se kromě lokomotivy skládá ze zatepleného dopravního, štábního, zdravotního nebo poštovního vagónu. Nahlednout můžete například i do takzvané teplušky. Tepluška je ubytovací vagón našich legionářů, takže jsou tam k vidění palandy, na kterých naši legionáři spali. V takovýchto vozech přejížděli po Trancebiské magistrále v počtu 12 až 16 mužů. Kromě palant, na kterých spali, tak dále to byly kamínka, ve kterých si mohli topit, aby překonali ty mrazivé teploty na Sibiři. Takže to byl jejich skutečný domov, ve kterém oni prožili několik let na Sibiři. Legiovlak si přišli prohlédnout i potomci legionářů. Je to nádherný. Já jsem dal do muzea prostě spoustu knížek po otci, protože to nemám komu odkázat. Tak je tam takových těch 5 dílů Bojů za svobodu, to je Hradecký tady muzeum. A tohle to všecko ten táta měl na těch fotografiích. Víte. Prostřednictvím unikátní expozice si historii připomenou i mladí lidé. Já si myslím, že to nejenom dobré, ale nezbytné zcela, že my dobu někdy marně, někdy s výsledky hledáme nějaké hrdiny a lidi, kteří se zasloužili o naši vlast, a tady je k tomu vlak, tak ať všichni přijdou se podívat, je to bezva. Myšlenka vytvořit toto pojízdné muzeum vznikla již v roce 2008. Unikátní expozice putuje po celé České republice a na Hradeckém nádraží si ji můžete prohlédnout do 28. června. Vstup je zdarma.